Sponzorem pořadu je CZNIC, správce domény CZ. Dobrý den. Udělat si mobilem vlastní fotku a zveřejnit ji na internetu je dnes otázkou několika vteřin. Není tedy divu, že takzvané selfies jsou jedním z největších internetových hitů poslední doby. Možná vás ale překvapí, že první selfie je více než 100 let staré. Snažím se zachytit pro svého milého snímek, dívající se do zrcadla, ale je to velice těžké. Mé ruce se třesou. 13-letá ruská vévodkyně Anastázie Nikolajevna poslala svému příteli selfie už v roce 1900. Skutečný boom ale pochopitelně nastal až s příchodem chytrých telefonů s přední kamerou a připojením k internetu. Lidé samozřejmě na internet nedávají jen vlastní fotografie. Řada uživatelů umisťuje na videoservery YouTube.com nebo Vimeo.com vlastní zábavná, bizarní či jinak zajímavá videa. Pokud jste v tom úspěšní, jako třeba Natalia Sednes nebo Viral Brothers, můžete si dokonce slušně vydělat. Dosáhnou-li vaše videa milionu zhlédnutí, videoservery vám mohou vyplatit částku v řádu 10 000 korun. A to už stojí za pokus. Cenné rady jak na to najdete například na serveru YouTubery.net, kde se sdružuje česká komunita tvůrců internetových videí. Nezapomínejte však, že počet zhlédnutí není všechno. Pokud ve snaze získat co největší publikum spolknete živou rosničku, je dost možné, že to díky virálnímu šíření uvidí spousta lidí, ale vaší pověsti taková laciná senzace rozhodně neprospěje. Nejde jen o překročení hranic zdravého rozumu a dobrého vkusu. Co jednou nahrajete na internet, už z něj jen tak snadno nezmizí. Vysoké sledovanosti tak můžete jednou hořce litovat. Dobrý den, já jsem tady kvůli té práci ošetřovatele v pavilonu obojživelníku. Pán Zavře, už jsme si vás prověřili. Žáby máte zjevně rád, ale takhle jsme to zrovna nemysleli. Takže ven! Naschledanou. Sponzorem pořadu byl CZNIC, správce domény CZ a provozovatel služby Moje ID.